se, že je uvnitř nějaké nářadí. Helemise, kladivo, štípačky byly schované úplně vzadu. Ne, ne. Dnes mám šťastný den. To opravdu nejde. To nevěstí nic dobrého. Při nejlepším bude někde poblíž pavouk. Brrr. Jediná věc pevného skupenství, která se tam nacházela, je tento zohýbaný drát. Kde pak? Bezva. Teď je ten drát nejen zhýbaný, ale i naolejovaný. Jsem zvědavý, co s tím budu muset udělat. Čerstvý vzduch, autíčka, lidič a hlavně už žádný bomby. Jenže jak se dostat zpět z toho všivýho komiksu? Možná bych se měl porozhlídnout po těch manících, co mě tam zavřeli. Koš plný zajímavých věcí, kde jaký homelessák by si jistě přišel na své, no a já bych si s dovolením také vzal. Budiš, něco z toho vzniklo, ale nevím co. Nikdy jsem nebyl na surrealismus expert. Proboha. Co to bylo za pazvuk? Snad ne apokalypsa. Jsem to já, ale osel. Vždyť je to naprosto jasný. Smrkající slon. Stačilo se schovat, mrk. Snad příště. Konečně nějaká zábava. Jak jdou kšefty? Dobré, nic moc. Den je strašně dlouhý. Leče se úplně normálně. Barmane, dal bych si pivčo. Páni,
hrozně bolí hlava. Uf, a kde to jsem? Snad ne, na záchytce. To je ostuda. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste teda včera vyváděl, to vám povím. Já si nic nepamatuju. Ani se nedivím. No, sklidnili jsme vás nějakými prášky a pak už jste spali jako nevěřno. Co to bylo za prášky? Běžný uklidňováky, nebojte, žádný vedlejší účinky. A co ostatní? Těm je taky ordinujete? Jen těm, co je potřebujou. Nedala byste mi ještě? Pro jistotu ano. Díky. Máte pěkné oči. Co děláte dnes večer? Chtěla jsem jít s manželem a dětmi do biografie. Máte jiný návrh? Promiňte, vlastně už ne. Dnes jsem tu byl sám. Kromě běžných případů ano. Jaký? To je služební tajemství, nesmím o nich mluvit. Ale no tak, kdo to byl? Opravdu vám to nesmím říct. Aha, díky. Naschledanou, vlastně raději s Bohem. Naschledanou. Dobrý den, jak jdou kšefty? Dobré, nic moc, ten je strašně dlouhý, vleče se úplně nemá. Nevíte něco o tom baráku vedle? Nevím, na co narážíte. Po seriálu, policajti se tak hloupě ptáte. Vypadá to, že ano, jmenuji se Jerry McBain, nebo tak nějak. A jsem soukromý detektiv. To do mě, vidí můj šéf, ale jinak na něm není nic zajímavého. Potřeboval bych vědět něco o hostu. O který? O hostu uprostřed. Obral by i vlastní mámu. O hostu nalevo. Kudko má taky špatný den, nic si neobjednal, jenom sedím, čeká zapalovat. O hostu napravo. To je můj tak. Sedí od rána do večera, řeknu vám, ten musím já trávit. Co ten toho vypije, to by porazilo Blakea. Minule se tady seděli s jedním chlápkem o to, kdo toho víc vypije. No chlápka odvrhu na záchytku. Snijím to ani ne. Ještě se chci něco zeptat. Mohl bych mluvit s majitelem. No to bych to teda nemohl. Že si totiž balil všechny věci a odjel s rodinou Vůjka, nechal tady hospodu hladem, trhnul jako nějaká starista. Vůbec nevím, co to do něj vyjelo. Ale je fuč, except o to starám já. Nebudu vás už zdržovat od práce. Díky. Fajn. Stejně to možná přežít. Dobrý den, jak jdou kšefty? Dobré. Nic moc. Ten je strašně dlouhý, protože jsem furt mě pomáhl. Nebudu vás už zdržovat od práce. Díky. Stejně se možná přijít. Myslím, že takhle to nebude. Myslím, že takhle to nepůjde.
Nazdárej, koukám, že seš nějak mimo. Mám tu pro tebe něco special, ale půjč mi na chvíli zapalovat. Jo, ale vrátíš. Já se zatím vystačím se sirkem. Ne. Kde ta? Dobrý den, jak jdou kšefty? Nic moc, ten je strašně dlouhý, leče se hodně zlobá. Barmane, dal bych si pivčo. A vládi. Dobrý den. Mohl byste mě, prosím vás, někam svíst? Nazdar, McVayne. Ne, šaško, já nasedej. Už na tebe čekám pěkně dlouho. Bezva. Nepromluví a nepromluví. Pojď k tatínkovi. Ne, to nemohu sebrat. Ne. A hele, cigarety. Už tam nic není. Jde nějak stuha. Povalují se tu náboje. Už tam nic není. Myslím, že takhle to nepůjde.
flaška. Fuj, ta už tu musí být pěkně dlouho. No, rozhodně bych to nepil v tomhle teplu, z toho bude asi pěkný humus. Detektivka. Návrat majora Zemana. Ten žeru. Detektivka, třikrát Marlou a zvířátka. Agáta Christie, mrtvá v knihovně. Chudinka. Obyčejný šuplík. Co bych pro boha dělal s nějakou knihou? Co bych pro boha dělal s nějakou knihou? Ne. Už je otevřeno. Už tam nic není. Opravdu nejde. Zdá se, že v tom koši nic zajímavého. S tím nemohu pohnout. Dobrej, jak jde šichta? Haló, je někdo doma? Če, hejde důležitý. Jak se vede? Tak to je dobrý, ne? Vsadíme se o to, kdo toho víc vypije. Ty nevíš, co mluvíš. Nechci tě mít asi jenom. Neviděl jste venku něco podezřelýho? Ráno tady prošla taková. Říkám, že to bylo prostě. Neviděl jste venku něco? A já vysvělám. Neviděl jste... Neviděl jste ven... Přijeli se nějaký chlapec. Počkejte, co... Ryskovka. Kde pán? Tak co tomu říkáte? Teď se přilej jako ryby. Tak, teď byste mi mohl říct něco o tom, co se tady dnes venku dělá. Jak říkám, babi, vynechte. Pan zpěvají akorát vratící z auta. Nevšiml jste si nějaký podrobnosti? Jen
se tady vlastně stalo? Kolik jich bylo? Přesně ti to neřekl. Ale asi tak je. Pamatujete si značku auta? To nemám hlavu na čísla. S čísly to je jak s těmi. No, jistě. Jsou všechny stejné. To je vše. Díky. Za ten zvuk. Víš, ke komu jít první. Komu bych volal? Ne, nejde to. To opravdu nejde. Detektivka, major Zeman, znovu zasáhl. Prvních 250 hole objevit dřív. Profesionálem snadno a rychle. Od Reje doje. Detektivka, major Zeman, znovu zasahuje. Co bych pro boha dělal s nějakou knihou? Co bych pro boha... Nejde! S tím nemohu pohnout. To nepůjde. Kde pak? Nevypadá, že by to šlo zavřít. Není co otevřít. Ne. Nic tam není. Myslím, že takhle... Kde pak? To nepůjde. Kde pak?
Zdravím. Dobrý den. Co si přejete? Jak se hejbou obchody? My jsme nevýdělečná organizace. Jde nám o zdraví zákazníků. Jak se vede? Máte pěknou rýbu. Proč si na to nevezmete nějaký prášek? Ale to je alergie. Na to pivu, na to vůče. Vždycky tvojme, že sestra přinesla domů nějakou lupatou obludu a od té doby se mi to nějak nemůže uklidnit. Mohl byste mi dát něco na průstřel břicha? A čekat zboží, máme pouze na předpis od autorizovaného lékaře. Bez předpisu vám nemohu dát ani prášky na spaní. To je vše. Díky, naschle. Naschledanou. Myslím, že takhle to nepůjde. To nemohu sebrat. Promiňte, potřebuju s vámi mluvit. Co mi chci? Máte pěknou lékárnu. Naschle. Naschledanou. Já tam klidně pár tablet vysypu, ale rozpustit rozhodně nepůjdou. Tableto, ty seš vlastně jenom prach a v prach se taky obrátíš. Není co otevřít. Není co otevřít. Dobrý den. Jistě. Můžu si s vámi zahrát. No jasně, ale jestli nemáš prachy, tak si ani nesedu. Nejdřív bych chtěl vidět kostky. OK, tady jsou. Klidně si je projít. Promiňte, to jsem nechtěl. Nějak mi vyklouzli. Ani kostky neudrží. Promiňte mi ty kostky. Vy jste nějaký nervózní. Proč je tu ještě vyprávěný kam? Myslím, že takhle to nepůjde. Dobrý den. Jistě. Můžu si s vámi zahrát? No jasně, ale jestli nemáš prachy, tak si ani nesedu. Nejdřív bych chtěl vidět kostky. OK, tady jsou. Klidně si je prohlíd. Promiňte, to si nějak mi vyklouzli. Ach, ani kostky neudrží. Promiňte,
promiňte mi ty kostky. Tam řečka je nějaká divná. Taková nahosklá. Je mi z toho špatně. Páni, on odešel a nechal tady peníze. Nevadí, já se mu o ně postarám. Peníze. Prosím. McBain, už mám prachy. OK, takže se sejdem u Joa. Kde pak? Proč bych to někomu dával? Kde pak? Zpráva od informátora. Píše zde. Chtěl jste vědět, co se chystá a dal jste mi popis na Johnnyho bradu. Dělá s Hanzlíkem. Zkuste Hanzlíkovu kancelář v městském skladu. Bacha na jeho ostrý hochy. To je všechno. Za takový prachy. Jestli se patek má... Takhle to bude lepší. Jak chcete. A má to hajzl. Pomoc! A je. Náboje došly. Tak co teď? Ne, nejde to. Čekal jsem všechno možné, ale tenhle ohňostroj předčil všechny mé představy. Paráda. To nemohu sebrat. To nemohu sebrat. Plechovka s barvou ještě ani nezačala zasychat.
zkus to jiná. Úplně vzadu byl schovaný štěpec. Je to naprosto jasně páčidlo. Hned na první pohled. Ne, ne, ne. Náboje. Byl tam ještě nějaký sešit? Asi Hanzlíku v zápisní. Jsou zde jména podniků a adresy. Většina je už odškrtaná. Vlastně všechno kromě lékárny. Znáte nějakýho Hanzlíka? Ne. A znáte jeho firmu? Ledi a seky nebo tak nějak? Ne. Víte o něm aspoň něco? Ne, ne, ne. Ladi Del, možná ti zbytku. Potřeboval bych mluvit s majitelem. Dejte! Dejdi! Promiňte. Tady! Potřebuju s vámi mluvit. Co mi chcete? Myslím, že vás má někdo na seznamu. Asi se vás chtějí zbavit. Jenom nevím proč. Co mi to tu povídáte? Proč by se mě měl někdo zbavovat? Nikomu jsem nic neudělal. A kdo vůbec jste, že se tak ptáte? To není důležité, ale detektiv nejsem. Ne. Tak podívejte se, mladý pane. Jestli mě chcete vydírat, anebo jste Homolův kumpán, tak koukejte padat. Já už vám nehodlám platit za vaši bezva ochranu. Jediný, co ochrání, to jsou moje prachy, o který mě potom odírá. Ale s tím už je konec. Koukejte zmizet, nebo zavolám policii. Policii není nutný volat. Já jsem totiž opravdu soukromý detektiv. Soukromý detektiv? A jak to, že víte, že mě někdo vydírá? Já jsem to nikde nehlásil, protože jsem se bál, že by se mi něco stalo, kdyby se to dozvěděl. To je dlouhý příběh. Teď bych od vás potřeboval ještě nějaký informace. Dobře, ale musíte slíbit, že mě těch vyděračů zbaví. Udělám, co bude v mých silách. Kdo vás vůbec vydírá? A proč? Sám přesně ne. Jednou se ale jeden z nich zmínil, že jejich šéf se jmenuje Homola nebo tak. Jezdili jsem z baru na rohový ulici. Začalo to tak, že přišli ke mně do podniku a nabídli mi ochranu. Pokud prý odmítnu, tak nastanou velký problémy. Takže mi nezbylo nic jiného, než souhlasit. Už pátý měsíc si chodí pravidelně pro peníze. Jednou jsem jim už nechtěl zaplatit a oni mě surově zvládli. Takže jim radši platím.
Není v té bandě taky Johnny Brada? Takový chlápek s velkou hubou a pořezanými tvářemi. Myslím, že ano. Taková tvář se jen tak nezapomíná. Díky za informace. Pokusím se s tím něco udělat. Budu vám vděčný. Děkuji. Snadné apokalypsa. Jsem to já, ale osel. Vždyť je to naprosto jasný. Smrkající slon. Ne, nejde to. Myslím, že takhle to nepůjde. Nejde. Barmane, mám pár otázek. Jistě, pane. Co víš o Homolově bandě? Nevím, o čem mluvíte. Pan Homola se zde občas zastaví spolu s přáteli. O bandě nic nevím. Pan Homola je vážený muž a zákazník. Chci mluvit s majitelem. Odjel pryč, neodkladné záležitosti. Chci vědět něco o hostech. Kde? O párečku vzadu. Nevím, jak si jim mluví. Vidí o ulici dál a už jsem takhle chodí dost dlouho. O muži v modrém saku. Vážený pan Homola. O hráči kulečníku. Je tady s panem Homolou. Asi ochranka. Vlastně o žádné. To je všechno. Naschle. Pak to tady potkám a samotný vážený pan Homola. Tak si zabal saky paky a jdem na policii. Ještě odpěk, McBaine. Copak, copak? Mám snad zavolat policii, ať tě spacifikujou sami? Šáhneš na mě a starosta to schytá. Mám ho pod palcem a garantuju ti, že ho nenajdeš. Mimochodem, policie to věděla jako první a poslušně plní mé požadavky. Do večera bude banka prázdná a trezor otevřený. Pak se uvidí. A ty, McBaine, se do toho vůbec nemontuj, nebo budeš mít starostu na svědomí. A teď smys. Stopa kol,
Homolova auta mě bezpečně zavedla do těchto míst. Jenom škoda, že mu barva uschla, když zde parkoval. Stopa se totiž dále ztrácí. Nemohu sebrat. To jsem rád, že jste tady. Já myslel, že bude po mně. To je v pohodě. Jenom vás teď musím dostat odsud pryč, pane starosto. Jsem vám zavázal. Ale co z pouty? O to se nějak postarám. Počkám si tu na Homolu. Vsadím se, že si to potěšení vyzvednout peníze nenechá ujít. Stůj nebo střelím a ruce drž hezky, ať na ně vidím.